Jsem nezvykle nervózní. Hovor, já zdravím. Už se mi tady přihlásil jeden zajímavý host. Tak, dáme. Host? Tak, za chvilku se nám tam objeví. Snad tedy. Slyšíme se ráno, jo? Slyšíme se, někam si to dej. No, já se pokusím. Zkus. Takhle třeba. Dokonalý. Vydržíme do té 17. hodiny, aby, protože jsme říkali, že budeme vysílat od 5, tak je vidět, že jsme to zvládli rychlejš, než jsme se báli. Jak se máš? Děkuju za optání přiměřeně věku a situace. Já se mám taky dobře, takže myslím si, že dneska bychom si mohli popovídat. Já jsem zrovna povídal, že jsem jako nezvykle nervózní, že jsem jako vždycky jako se snažil tak jako být v pohodě, ale dneska se cítím tak jako trošku nervóznější, ale snad to vyjde všechno v pořádku, tak jak má být. Vidím, že je 17.01, mě kliklo, takže teoreticky bychom mohli začít, pokud se někdo přidá ještě později, tak se přidá později. Takže, dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal v těch besedách, co jsme dělali Cesta kolem světa za 7 vlastně týdnů, tak je to takové pokračování a prvním hostem v těch dalších besedách bude člověk, se kterým jsme se dohodli, že si můžeme tykat. Je to Jirka Cihlář, shodou okolností můj tatínek. Velmi stručně v roce 1965 absolvoval Matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy, obor učitelství matematiky a fyziky pro střední školy. V roce 1982 udělal rigorózní zkoušku, dále obhájil kandidátskou disertační práci na téma konečné modely rovin ve vyučování matematice na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. V roce 1983 byl jmenován docentem v oboru matematika a v roce 1990 potom byl jmenován profesorem v oboru teorie vyučování matematice. Zeptám se, je to v pořádku? Ano, zatím ano. Ženatý a 3 děti. Platí to? No, ano, to platí. Mám přesně 3 děti, všechny jsou vybaveny takovou zvláštní, jako vtipnou povahou a vytvářejí takový nepříjemný situace, jako třeba teďka. Živě si vzpomínám, že to vtipkování bylo u vás už odmala. Když jsem měl takový nějaký povídání, který mělo nějaký podobný podtext nebo tak, tak jste mě vždycky zarazili takovouto otázkou. A tatínku, to bylo před první nebo před druhou světovou válkou? To musel rezignovat, že jo, poněvadž bylo jasný, že už vás to příliš nebaví. Dobře, pojďme vlastně k tématu. Naším tématem je matematika. Já se ptám vůbec na takový ten první, nebo takovou tu první otázku. Já se přiznám, že mírně jsem v matematice vzdělán. Mně vždycky bylo jako tak trochu jako naznačováno, že to úplně není ono, protože když mě doučoval, tak jsem mlátil kloubem do hlavy a dotazoval se, jak je možné, že to nechápu. Takže otázka, jaký bůh... To určitě není pravda, protože si to nepamatuju. Jaký vývoj vlastně jaký byl vývoj té matematiky, jak vůbec ta matematika vznikla, protože já si myslím, že prvotně ta matematika sloužila k tomu, aby jsem si spočítal nějaká domácí zvířata nebo něco takového, nebo počet mamutů, kolik jsme ulovili, a jak vlastně ta matematika pokračovala od toho úplného úvodu až do současnosti. No tak to je velmi obsáhlá otázka, já pokusím se takhle tím světem, jo. Je jasný, že ta matematika vznikala vlastně ve všech civilizacích, které se v průběhu lidského vývoje vyskytly. Stejně tak, jako se všude naučili používat oheň a používat nějaké nástroje, tak samozřejmě museli mít nějaké prostředky pro evidenci mnohosti, jo? Ať už to bylo, jak říkáš, počet zvířat nebo počet lidí v tlupě a tak dál. Slyšel jsem někde, že jakýsi nějaká indiánská populace počítala 1, 2, 3 tma. Jo, prostě potom jako po té trojice už vlastně jakoby nic nebylo, to už bylo nepřehledný a tak. No a pochopitelně se to jaksi začalo rozvíjet, jo, nejprve
opravdu taková ta aritmetika. No a posléze se jako objevovaly další a další poznatky. Zajímavý je, že třeba máme takovou jako větu známou, Pythagorova věta, a skoro každý vzdělanec se chlubí tím, jako, že ji zná a tak dál. A připisuje se Pythagorovi, tedy do starého Řecka, jo? To znamená zhruba, já nevím, 500 let před naším letopočtem. Zajímavý je, že tahle Pythagorova věta byla objevena vlastně ve všech civilizacích, nezávisle na sobě. Asi v 70. letech minulého století vykopali v Indii nějaký obrovský město, mělo to 10 Tak, teď se nám... A byli tam jako prostě byli na vysoký úrovni, jo? A bylo to, prosím, asi 1000 let před Pythagorejcema. Jo? No a samozřejmě znali Pythagorovou větu. No a takhle to šlo jak si dál a dál. No a potom se nějakým způsobem ty poznatky přenášely mezi těma civilizacema. Například Indové vymysleli naší soustavu číselnou, jak píšeme, jo? Prostě těch 10 cifr, 0, 1 a tak dál. To bylo asi 1. až 4. století našeho letopočtu. Potom se to dostalo k nám až ve vrcholním středověku prostřednictvím arabských kupců. Proto, jako my tomu říkáme, arabský číslice, když původně jsou indický. Že? A takhle se to začalo přinášet mezi těma populacema. No a samozřejmě, že se na tom jako občas podíleli jako nějaký význačný osobnosti, že jo. Mm-hmm. Třeba kromě starých Řeků, a tam byl Pythagoras, Euklides, Archimedes a tak dál. Tak potom je zajímavý, že třeba něco se odehrálo u nás, jo, taky jako v Čechách. Tady za Rudolfa II. byl známý astronom Tycho de Brahe a jeho asistentem Karl Kepler. To bylo asi 17. století. No a ten, jak si navázal na ta přesná měření tenkrát toho Brahe a stanovil nebo vypočítal vlastně, jak se pohybují planety okolo Slunce. Že jo? Nebýt jeho osobnosti, to lidské poznání by se zpozdilo. Když si potom vemeš třeba 17. 18. století, tak tam je Newton, Leibniz a ty objevili ty derivace integrály, kterýma se začíná vlastně na vysoké škole. Gauss potom na přelomu 18. 19. století, geniální matematik. Cantor v 19. století ke konci objevil teorii množin a vlastně položil základy tomu nekonečnu. Gödel, geniální logik, u nás taky působící rodák z Brna, zase udělal objevy v logice. No a takhle to prostě, jak si šlo dál a dál, no a říkal si až do současnosti, no v současnosti existuje asi 30 tisíc vědeckých časopisů, všech možných. No z toho, když si vemeš tak na tu matematiku, kdyby připadalo necelých 1000, tak jsou to měsíčníky a v každém tom měsíčníku vychází měsíčně takový 4 až 10 článků. Že jo? No a ta matematika už je tak specializovaná, že si ani ty matematici mezi sebou nedokážou dost dobře rozumět, jo? Protože každý pracuje na tom svém poli. Dokonce se tvrdí, že 30% z těch publikací čte jenom ten autor, recenzent a potom asi 3 nebo 4 další kolegové, který tomu ještě rozumějí. Jo. Kdybych to měl přehnat, tak kdybych vzal teďka, dejme tomu 100 nejgeniálnějších matematiků na světě, nevím, jak bych to měřil, ale představme si to a dal dohromady jejich vědění,
tak dohromady těch 100 matiků bude znát tak malilinkatej kousíček z té matematiky, že je to neuvěřitelné. To je prostě tak rozsáhlá stavba, že si to jako vlastně těžko už dá sledovat. No, tam se vlastně mi teďka váže taková ta druhá otázka, kde je vlastně jakoby ten základ té gramotnosti matematický a užitnosti, protože dneska třeba se polemizuje o zrušení maturity z matematiky a tak dále. Co je vlastně takovou tou základní matematickou gramotností, co by každý měl jakoby znát, nezávisle na tom, kde je, ale prostě to, co by opravdu člověk měl zvládnout a ta užitnost té matematiky. No, já bych to rozdělil. Když si představíme jako jednotlivých lidí v té společnosti, že jejich zaměstnání a tak dál, tak samozřejmě k tomu zaměstnání potřebujete tu matematiku v různý míře. Že jo. Pochopitelný je, že třeba, já nevím, inženýr, strojař té matematiky bude potřebovat víc, než třeba zdravotní sestřička. Pokud bychom to brali jenom tak utilitárně, to znamená, co nezbytně potřebuju, jak si k výkonu toho povolání, tak by toho příliš nezbylo. Řekl bych, že tam by zůstaly nějaký procenta, třeba povědomost o jednotkách a další věci, ale to si myslím, že takhle to brát jakoby nejde. Ta matika vždycky měla a bude mít v tom lidském poznání takovou důležitou roli, že to je disciplína, která učí myslet nebo logicky myslet. Dost mám nerad takový výroky, který tvrdí, že vlastně nic nepotřebuji znát a pamatovat si to, že si to všechno vygooglím a najdu. Je pravda, že na tom internetu je spousty jako dílčích informací, ale používání toho internetu nenaučí toho člověka vlastně myslet. To znamená uvádět si ty věci do souvislosti, kriticky je posuzovat, klást si otázky, naučit se řešení problémů. Nejhorší nebo nejtěžší vlastně někdy je vytvořit si správnou otázku. No a to si myslím, že to je to hlavní, co by ta matematika měla přinést. Samozřejmě můžu vyjmenovat řadu konkrétních věcí, které jakoby by měly v té látce zůstat. Ale podstatný je to, že při té výuce matematiky se odehrává něco, že vlastně neustále se kladou nějaké otázky, nějaké problémy. Jo? A to ten způsob toho řešení, tak to je to nejdůležitější, co si jako může člověk z té výuky odníst. Co se týká té maturity, tam já mám jakoby pocit, že nejlepší by bylo, kdyby samozřejmě maturita jaksi zůstala, ale nebyla vůbec povinná. Já bych to, kdyby záleželo jenom na mě, třeba měl tu moc, tak bych to mohl udělal tak, že by žák mohl dělat maturitu z kolika předmětů by chtěl a vysoké školy by naopak předepisovaly, protože maturita je v podstatě vstupenka na vysokou školu, že jo? Jinak víceméně cenu nemá, i když v naší společnosti, kde asi potrpí na tituly, tak někdy jako je rozhodující ze společenského hlediska, jako máš-li maturitu nebo nemáš. Ale to je jenom vnější záležitost. Ale vysoké školy by si potom měly předepsat, z kterých oborů ten člověk jak by musí maturovat. Že jo? No a potom by ta maturita byla vstupenkou, že a pokud by ten nával byl příliš velký, tak by si vysoká škola udělala nějaký další přijímací zkoušky. Jo? Ale myslím si, že jako dělat tu maturitu jaksi jednu a zcela povinně je jakoby problematický. Jaký máš názor na, už jsi to zmínil, ale já si pamatuju, že kdysi byly jenom matematické tabulky, pak byly nějaký logaritmický pravítka a pak byly kalkulačky, to jsme používali my a si vždycky pamatuju, že jsem to ťukal na té kalkulačce, že jsi z toho úplně nebyl nadšený. Jaký máš názor na ty pomůcky, které vlastně zjednodušují tu nějaký ten matematický postup nebo něco takové? Jak ty se na to díváš? No, tam prostě, ať chceme nebo nechceme, tak samozřejmě
tohle se neustále zdokonaluje. No? Tam je, máš pravdu, já jsem ještě třeba na gymnáziu trávil spoustu času tím, že jsem se učil hledat v logaritmických tabulkách a logaritmovat a tak dál, a že jsme byli podrobováni takovým jaksi kurzům s logaritmickým pravítkem a tak dál. A to už je všechno dávno pryč. Prostě ty počítačky jako tohle všechno umožňují daleko přesněji a tak dál, ale problém je v tom, že ono to může vlastně jakoby potom zdegenerovat trochu. Jo. Když ty lidi jsou jaksi naučený na tu kalkulačku, pak jsou ochotní násobit třeba 2x4, že jo? A to by nevadilo, že zapomenou třeba jakoby tu násobilku, ale oni přestanou mít odhad pro čísla, jo? Pro množství. A co se asi stane, když takové číslo já třeba vynásobím 5, jo? A tenhle odhad, ten je důležitý, takže já si myslím, že by to mělo jít takoby postupně. Nemyslím si, že ze škol zmizí násobilka. To by tam asi podle mého názoru mělo zůstat. Ale je otázka, jestli třeba na vysokých školách musíme věnovat tolik času nácviku integrace, když už ty počítače jak si to integrovat umějí. Že jo? Tady jde o to, aby ten člověk třeba porozuměl tomu pojmu integrál, uměl to používat, uměl a tak dále. Čili teďka ty počítače, jako už samozřejmě i v matematice, jako se objevují některé problémy, které velmi dlouho nebyly řešeny, se vyřešily pomocí počítačů. Tomu se nedá zabránit a půjde to dál a dál. Ty jsi zmínil různé pojmy. Já si pamatuju kdysi, že jsi mi povídal o nekonečnu. To je takový zajímavý pojem. Jak by si vysvětlil naprostému laikovi, co je nekonečné? Já si pamatuju nekonečný příběh. To byl takový ten příběh, který vlastně jako skončil a znova začínal, jo, ale začínal, že skončil, asi každý zná tu pohádku, že a začínal vlastně, že se ta planeta téměř zničila a potom zase to začínalo. Jak mi vysvětlíš, jako mě totálnímu laikovi, nekonečně? No, já nevím, tak třeba lidi se někdy psou, jestli takzvaný rovnoběžky, jo, to asi každý tady ten pojem zná, se protínají v nekonečnu nebo neprotínají. Že jo? A vedou o tom takový vášnivý spory. Já nevím, viděl jsi náhodou Stvoření světa, ten film kreslený od Jeana Effela? Ano, ano, ano. Jo, no tak jestli si vybavuješ, tak on tam stvořitel tedy jak si nejdřív udělá Adama a tak dále, a potom po té chirurgické operaci pečlivě provedený mu stvoří Evu a tak dále a tak dále. A mimo jiné ho učí celou řadu věcí. Dokonce tam má tabuly a tak. A pamatuju si jednu krásnou scénu z toho, když tam byly namalovaný na té tabuly rovnoběžky a on říkal jak si, že se protínají v nekonečnu. No a protože stvořitel umí ledascos, že jo, tak jako se najednou jakoby dal do pohybu směrem těch rovnoběžek, ne, jak si zmizel, a za chvilinku zase objevil a řekl v českým překladu něco takového, lhát bych se ti styděl, právě jsem to viděl. Jo, čímž teda dokumentoval, že tam někde je ten průsečík. No, ale ono je to vlastně divný, když si člověk představí, že ty přímky mají, když jdeš dál a dál, pořád mezi sebou stejnou vzdálenost, že jo, tak jak tam jako může být nějaký průsečík? Celý vtip je v tom, že když někdo tvrdí, že se rovnoběžky neprotínají, má pravdu, pokud o nich mluví jako o takzvaných euklidovských přímkách. To jsou prostě přímky, které nemají žádný společný bod. Potom se ovšem vymyslela takzvaná projektivní geometrie a udělalo se to z jistých důvodů, které by potom byly velice výhodný, že těm rovnoběžkám, všem, těch rovnoběžek je spousta takhle třeba nad sebou, že, se přidá nakonec jeden společný takzvaný nevlastní bod. V tom případě ty rovnoběžky euklidovské potom v projektivní rovině mají už ten bod společný. No, prostě chci tím říct, že ať řekneš,
že se ty přímky tohodle charakteru protínají, neprotínají, máš pravdu, ale podle toho, v který seš teorie. Jo. Čili tam je, jak si každá odpověď správná. Jestli máš ještě chvilinku času, mám. Tak by rád pověděl pohádku o nekonečném hotelu. Seš schopen vyslechnout pohádku? Jsem schopný vyslechnout pohádku, ale nezaručuji ti, že ji pochopím. Ne, ne, ne. Tam jde totiž o to, že když připustíš, že existuje něco takového jako množina všech přirozených čísel, to jest taková množina, která obsahuje jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku a tak dál, takže dostaneš možnost konstruovat takový objekty, které jsou velmi zajímavé. Pojďme teda na to, jo. Představ si, že seš recepčním hotelu. Nic závidění hodného, jo, ale dejme tomu, prosím, máš hotel, konečný hotel, zdůrazním, má, dejme tomu, 100 pokojů. A máš ho plně obsazený. Jo, prostě ty pokoje jsou jednolůžkový, s příslušenstvím a tak dále. No ale máš tam v těch 100 pokojích 100 hostů. Plně obsazeno. No a najednou přijde další člověk a chce ubytovat. No co mu musíš odpovědět? No, že nemá místo. No a že ho tedy ubytovat nemůžeš, vidí. Ano. No, tak to je celkem zřejmé. Zkusme, je to pohádka, prosím tě, jo, si představit, že se teďka v nekonečném hotelu, jo? Ten každý pokoj v tom hotelu má svý číslo, 1, 2, 3, 4 a tak dál, pak je hotel, pokoj s číslem 100, pak je pokoj s číslem 1 000 000 třeba a tak dál, ale ten hotel je nekonečný, jo? On nemá konec, jo? Tam za každým pokojem za nějakým číslem je ještě třeba číslo o jedničku větší, jo? A tak dále. No dobrá. A teď si představ znovu, seš recepční v tomhle nekonečném hotelu a hotel máš plně obsazen, jo? V těch nekonečně mnoha pokojích je nekonečně mnoho hostů. A přijde ti před tebe jeden další host. A chce ubytovat. No. No. Tak buď ho ubytuju nakonec, alebo... Můžeš ho ubytovat nebo ne? No, když je to nekonečný hotel, tak asi jo, že jo? No a jak ho ubytuješ? No, dám ho do volného pokoje, ale musím ho najít. No jo, no právě, to je, ano, musíš si udělat volný pokoj, ale můžeš to udělat, Davide, pokud tam budeš mít inteligentní hosty, jo, ochotný a tak dále. Stačí zapnout rádio a do toho rozhlasu říct, vážení hosté, já mám takovou prosbu, je to důležitý, mohli byste se každý přestěhovat do pokoje, který má číslo o jedničku větší než ten, kde teďka jste? No a oni teda jsou ochotní, takže to udělají. No a co se stane? Ten z jedničky přejde? Do dvojky. A ten, co byl ve dvojce, přejde? Do trojky a tak dále a tak dále. A tak dále, ale každý host má možnost se přestěhovat, že jo? Protože za každým číslem existuje ještě pokoj s číslem jedničkovi, tak se přestěhuj a máš jeden pokoj volný. Ubytuješ do plně obsazeného hotelu ještě jednoho dalšího hosta. To nic není, jen si to udělal, tak se ti objeví v recepci 100 dalších hostů. Mm-hmm. Můžeš je ubytovat? Můžu. Jo, a jak? No to by mě taky zajímalo. Já vím, že můžu, ale teď no, pošlu toho hosta o, dejme tomu, z prvního pokoje, tak půjdou o stovku vejš, ne? Všichni. Ano, samozřejmě, všichni. No prostě do rozhlasu řekneš, buďte tak laskaví, že jo, a přesuňte se to do pokoje. Z jedničky, do stovky, z dvojky a tak dále. No. A do toho začátku... Počkej, z jedničky do 101 musí. Tak, přesně. Tak, ano. No, dobrá, ubytoval si 100. Jistě si mohl ubytovat 1000 dalších hostů, nebo 1 000 000 dalších hostů, jo? To je jedno, když jich přijde konečně mnoho,
tak je můžeš ubytovat, protože tam ty všechny posuneš. No jo, a teď si představ, jednak si to nezvládnul. Ale moje představy končí, já už to nemůžu. Ne, ještě kousínek, prosím tě. No a teď najednou, jak si tohle udělal, tak ti najednou přijde k té recepci nekonečně mnoho dalších hostů. Dám výpověď. Ne, ubytuješ je, Davide, velmi jednoduše, já ti poradím. Vemi si rozhlas, že jo, a řekneš, já chápu, že už je to teda po třetí, ale je to zase důležitý. Buďte tak laskaví, prosím vás, a každý se ubytujte nově do pokoje, jehož číslo je dvojnásobkem toho čísla, kde jste teď. Takže ten, co byl v prvním pokoji, se přestěhuje do dvojky, ten, co byl v druhém pokoji, se musí přestěhovat do čtyřky, ten, co byl v třetím, do šestky, a tak dál, čili všichni ty hosti, co tam byli, se ti ubytujou do pokojů se sudými čísly. No, 4, 6, jo, to jsou dvojnásobky těch. No a pochopitelně ty lichy, kterých je taky nekonečně mnoho, tam máš volný a řeknete jim, hezky pořadně vy, jak si... No, končeme tu pohádku, jo, prosím, kdyby si chtěl vědět... A už jsem se spotil úplně. Kdyby ti přišlo nekonečně mnohokrát nekonečně hostů, pořád je tam můžeš ubytovat, jo, ale tím už nebudeme zdržovat. Ale já chci jenom říct, že jakmile připustíš třeba jenom to, že existuje ta množina všech přirozených čísel, máš možnost ve své mysli vytvářet tak roztodivní objekty, který mají vlastnosti, na které vůbec nejsme z konečných množin jakoby zvyklí. Můžeme si klást otázku, proč to tak je, proč to vymýšlíme tadyhle. No ukazuje se, že bez toho pojmu nekonečna, nekonečně velkého, nekonečně malého, bychom to měli v matematice hrozně těžký. A tyhle zavedení takovýchhle objektů jako potom má určitý výhody. Zajímavý, takhle, ale jako musí člověk asi, to je právě to logické asi myšlení, že člověk si musí logicky v podstatě takhle jako představit ty věci, aby to dal. Já se ještě zeptám, ty jsi zmiňoval na začátku arabský číslice, ale oni ještě existují římský číslice. Kolikrát děti jako s tím mají hokej, že vlastně kdy se používají tyhlety, kdy se používají tyhlety a v čem je vlastně výhoda těch jednotlivých číslic třeba, nebo vůbec, jestli nám dokážeš popsat římský číslice. No, já si myslím, že Římani měli spoustu jako vynikajících věcí. Že jo? Tak jako měli dobrý právo, uměli jak si vybudovat stát, měli vojenství, uměli expandovat a tak dál. Bohužel na tu expanzi potom nakonec jako ta říše skončila, ale to, co vymysleli, jak si pro to počítání ty římský čísla, to je snad nejnevýhodnější systém číselný, který kdy lidstvo používalo. Jo. To už třeba Májové, ty používali jaksi jiné číselné soustavy, třeba šedesátkovou. Je zajímavý, že pozůstatky třeba tady těch šedesátkových soustav máme do dneška. Jo. Když si uvědomíš, jak se měří čas, že jo, tak tam nemá minuta 100 vteřin, že jo, a hodina nemá 100 minut, že jo, tak jak třeba jsou ty koeficienty v jiných jednotkách délkových třeba, nebo tak. Ale je to přes tu 60. soustavu. No a ty měli jaksi daleko lepší způsob počítání, třeba ty Májové než Římané. Co se s těma římskýma číslama dá v podstatě akorát tak dělat je, že se v tom dá sčítat. Že jo. A to se asi sčítá tak, když si představíš zapsaný první sčítanec a druhý sčítanec a dal by si to třeba pod sebe, no tak by si potom všechny ty číslice v tom řádu shrnul, třeba v jednom by bylo Dčko, v druhém Dčko, tak by to bylo 2Dčka, že jo, a tak dál. No a potom by se ten výsledek převedl zase tak, že za 2Dčka dáš jedno M, že jo, a tak dále, a tak dále. Tak sčítat se dá, no ale třeba oni neuměli pořádně násobit, že jo, ty Římani. No protože
Jenom si představ, když my třeba písemně násobíme, no tak se to celý redukuje, ten algoritmus, takže vynásobíš ten první činitel jednou cifrou, zapíšeš, pak další cifrou zapíšeš a pak to sečteš. Velmi efektivní. To nám třeba umožňuje ten zápis pomocí těch arabských číslic. Na Římani to museli dělat komplikovaně. Oni používali takzvané zdvojování. Když měli nějaké číslo, tak ho udělali dvakrát větší. To je snadný, protože každý ten znak, který se tam vyskytuje, se udělá dvakrát. Ne? Když tam byl tisíc, jedno M-ko, Jasně, jasně, tak dáš dáš dvě dvě M-ka, MK. jo, tak dál. Když tam bude L-ko, tak dáš dvě L-ka, což je ovšem Ano, C-čko a tak stovka, jasně. dále. Čili zdvojnásobit to ne. Když zdvojnásobíš ten dvojnásobek, dostaneš čtyřnásobek. Jo, Ano. dva, ještě krát dva. A když znásobíš ten, nebo zdvojnásobíš ten čtyřnásobek, dostaneš osminásobek. Takže oni uměli poměrně snadno udělat jednonásobek, dvojnásobek, čtyřnásobek, osminásobek a tak dále. A Ale když... neuměli ten. Ne... No ano, ano, ale oni museli třeba vynásobit taky sedmi, že jo, nějaký číslo. Ano. No tak jak to udělali? Udělali. Vzali to samé číslo, udělali dvojnásobek a udělali Ano. čtyřnásobek Ano. A přičetli k tomu. a pak to všechno sečetli. Ano. Jo? Čtyřikrát a dvakrát a jednou to je sedmkrát. Nebo když měli násobit 13, tak to už museli udělat i osminásobek. Potom udělali čtyřnásobek, že jo? V tom průběhu. To už by byl 12násobek dohromady. A ještě k tomu přidali to číslo a už měli 13krát to číslo. No bylo to hrozně nevýhodný, jo. Naštěstí, naštěstí jsem v období toho středověku přišli ty arabské číslice a mohli jako matematici postoupit dál. No ano, můžu Není já to. otázku? Ano, ano. Hlavně mě neskoušej z matematiky, to by dopadlo dost blbě, ale Já otázka ještě. už bych taky neudělal z toho tělocviku skoro nic. Já možná taky ne, ale radši to nikomu nebudem říkat, o nás stejně nikdo nesleduje. Ale prosím tě, otázka, to, co jako straší děti, nebo to, co vždycky jako člověk jako tak jako zaznamená, tak jsou vzorce. Vzorce jsou třeba spojený s nějakýma, dejme tomu, objemama těles, povrchama těles a tak dále. Jak je vlastně takový ten postup, ten vzorec se člověk opravdu musí naučit, nebo tam je třeba nějaká ta logika, ta logičnost, aby on pochopil tohleto, nebo řekni mi něco o vzorcích a vůbec o těch jednotkách, jak to funguje, nebo jak ty se na to díváš. No, já si myslím, že vzorce sami o sobě nejsou jakoby špatný. Stejně tak, jako si nějaký věci pamatuješ přes vizualizaci, jo? Prostě, že si uděláš obraz nějaký a ten ti utkví v paměti, tak ten vzorec ne, že by ti jaksi pomáhal jako obraz, ale když ho chápeš jakoby dynamicky ten vzorec, tak ti může jakoby pomoct, ne? Já nevím, já bych si pomohl třeba příkladem třeba mocnin. Vybavuješ si něco o mocninách? Co je třeba Matně, matně. A na druhou, A na třetí nebo A na pátou? Jo? Ano. No, jenom to zopakuju, jo, pro jistotu. A na druhou je vlastně zkrácený zápis pro A krát Ano. A. A na třetí je zkrácený zápis pro A krát A A krát, krát ano. A. Jo? No, a teď jde o to, že když máš třeba A na druhou krát A na třetí. Tak je to A na pátou. No ano, protože ty si vlastně pod tím A na druhou představíš ten součin A krát A, potom A krát A krát A. No a ten vzorec vlastně nesmíš mít jaksi jenom jako písmenka, jo, prostě ne, nebo zvukový záznam, jo, ale musí v tom být jaksi
musíš ho chápat, takže odráží ti jakoby ten význam. No. A tak je to v podstatě se všema vzorcema. Samozřejmě některé ty algebraické vzorce se zdají být složitý, ale právě proto, když jako člověk jako je chápe významově, tak potom asi není těžký jim porozumět, anebo dokonce je upevnit v paměti. No, mimo jiný, ty vzorce, to mě připomíná situaci, že my některé ty vzorce třeba bychom rádi nalezli, ale nevíme, jak to s nima vypadá. Jo? Třeba jestli si vybavuješ, co jsou prvočísla, můžu ti to zopakovat, to jsou takové čísla, které nemají žádný dělitele, kromě jedničky a sebe sama. Jo? Ano. První prvočíslo je dvojka, potom je trojka, potom čtyřka není prvočíslo, protože to se dá rozložit na dvakrát dva. Pětka je prvočíslo, šestka už není, to je dvakrát tři. Sedmička je prvočíslo, osmička není, devítka není, desítka není, až jedenáctka je prvočíslo a tak dále. No a teď je třeba otázka, jestli existuje nějaký vzorec, který by dával všechny prvočísla. To znamená, když by si do toho vzorce dosadil za tu proměnou jedničku, dostal by si první prvočíslo, teda kdyby si tam dosadil dvojku, dostal by si druhý prvočíslo, teda tři. Dosadil by z trojku a dostal by z třetí prvočíslo, teda pět. No a tohle je jeden třeba z problémů, kde vlastně nevíme, jestli to řešení toho problému existuje nebo neexistuje. My nevíme, jestli takový vzorec vůbec lze principiálně najít, anebo když lze najít, tak jak vypadá. Jo, to je tak dvojnásobně jaksi těžký problém. No s těma problémama v matematice, jestli můžu, ještě máme chvíli času. Máme. Jestli můžu s těma problémama v matematice, je to docela těžký, poněvadž my jsme, vlastně celá ta matematika, ten vývoj je o tom, že se řeší nějaký problém. No a zde bych se dnes zhruba rozdělit, tak my ty problémy můžeme rozdělit tak, že třeba u některých víme, že řešení existuje. No a prosím, tam jsou další možný tři kategorie. Buď to bylo relativně snadné nalézt to řešení a máme to vyřešené. Nebo to trvalo celý staletí. Když si vezmeš třeba takzvanou velkou fermatovou větu. Můžu odbočit? Určitě, vůbec nevím, o čem mluvíš, jako, jo, tak jako já ti to hned... odbočku ano, vysvětlit, ale pořádně, vůbec absolutně netuším, co to je. Já ti to hned řeknu. Vzorec pro tu Pythagorovu větu znáš? To si tak ještě druhou... pamatuju. No, A na druhou třeba plus B na druhou se rovná C na druhou, jo? Na druhou, ano. A existují takový přirozený čísla, který tuhle rovnost splňují a jsou to teda celočíselné strany pravoúhlého trojúhelníka. Třeba 3, 4, 5. Jo? Proč? 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16 a 9 a 16 je 25, což je 5 na druhou. Jo? Třeba když uděláš trojúhelník 3, 4, 5, tak on má pravý úhel. Podobně by se dalo ukázat, že 5, 12, 13, jo, co? No prostě existují celočíselné řešení takovýhle nějaký rovnosti, jo? A na druhou plus B na druhou se rovná C na druhou. Zajímavý, stačí udělat změnu, že ten exponent nebude dvojka, ale třeba trojka. A na třetí plus B na třetí se rovná C na třetí. Když se budeš snažit najít celočíselné řešení, budeš mít problém. Nepodaří se ti to najít. Když to uděláš pro čtyřku, já se, pardon, můžeš... C na čtvrtou.
Ano. Já se omlouvám, protože já mám tady řeším ještě jeden problém. Já mám pocit, že můj syn zapomněl klíče a už asi 5 minut klepe na dveře. Tak povídej dál a já odevřu a za chvilku se vrátím. To je můj neřešitelný problém teďka. Hrozně se omlouvám. Jasný. Tak, někdy má matematika a vysílání živé velmi, velmi zajímavé věci. Už můžeme, poslouchám. Když to uděláš na čtyřku, taky nenajde řešení. Prostě, Fermat kdysi vyslal takovou domněnku, že když vemeš tu Pythagorovu větu, najdeš celočíselný řešení a jakmile ten exponent změníš na vyšší, nenajdeš už řešení. Uh-huh. A tajden to sformuloval v roce 1637. A tenhle problém, jak si ty velký Fermatovy věty, jestli je správná nebo ne, byl vyřešen víc než 300 let později. Jo? 1993. Pomocí počítačů. Čili ono s těma problémama, kde řešení existuje, je to někdy tak, že jsou někdy velmi snadné. Někdy to řešení trvá celý staletí, ale může se stát, že my víme, že to řešení existuje, ale zatím ho neznáme. No a potom jsou problémy, kde je dokázáno, že to řešení neexistuje. To jsou takový, třeba takový ty klasický řecký problémy, trisekce úhlu libovolného, to je rozdělit libovolného na třetiny, euklidovskými prostředky. No, to je dokázáno, matematici si umějí klást meze, co umějí a co neumějí, dokázali jsme, že tohle udělat nejde. Nebo takzvaná rektifikace kružnice. To znamená, když máš daný poloměr, tak se strojit euklidovský úsečku, která má dílku rovný té kružnici. To taky nejde. Ať se o to bude snažit, kdo chce, tak prostě my z principu umíme dokázat, že tohle není řešitelné. No a potom je konečně ta třetí série problémů, kterou už jsem naznačil, to jsou problémy, kde nevíme, jestli to řešení existuje nebo neexistuje. No a právě posouváním, formulováním a dalšíma věcma se jako ta matematika posouvala dál. Ale jestli můžu, Davide, my jsme odbočili kdysi od té otázky, co by bylo záhodno třeba, aby ty děti nebo studenti si rozhodně odnesli z té matematiky. Já třeba mám takový dojem, teď pořád jako s tím covidem aktuálně mluví o exponenciálním růstu. Jo. Nevím, jestli je to intuitivně jasný nebo ne, ale rozhodně by bylo dobře, kdyby žáci druhého i třetího stupně něco věděli o tom, co to je exponenciální růst. Jo. Že to není takové, že třeba to roste takovou nějakou řadou 1, 2, 3, 4, 5, 6, že ten přírůstek je pořád stejný, ale že ty přírůstky se neustále zvyšují, že to roste, dejme tomu, jako 1, 2, 4, 8, 16, 32, jo, jako že se vždycky každý to předchozí číslo násobí dvěma. Tím se třeba rozumí exponenciální růst. No řekl bych, že třeba nepochopení toho, co je to ten exponenciální růst, nakonec může vést k tomu, že jsou takový hloupý podcenění, jo, ty situace, která je třeba opravdu nebezpečná, protože ten exponenciální růst se z principu objevuje u takových nějakých epidemiologických nákaz, že a tak dále. No. Ještě když ještě ano, pohádkách, zvládl by si ještě jednu pověst? Jo, tomu ještě nebudeš úplně zkoušet, tak jo. Ne, tomu exponenciálnímu růstu. Já nevím, jestli znáš tu báji o tom vynálezci šachů. Možná, že si to někdy slyšel, ale
Ono to prý bylo tak, že nějaký vládce bohatý chtěl po svým rádci, aby vymyslel hru jako opravdu královskou. Jo? No a ono se mu to zdařilo, vymyslel teda šachy, no a protože ten vládce jako vždycky jako odměňuje ne, nějaký zasloužilý lidi, tak mu říkal, ať si teda vysloví nějakou odměnu, kterou by za to chtěl. A on jak si využil toho, že jsou to šachy a že tam má šachovnici 8x8 polí, teda 64 polí, a chtěl pouze toto po tom vládci. Říkal, dej mi na první pole tý šachovnice jedno zrno pšenice, na druhý pole dvě zrna a potom vždycky dvakrát víc, čili na třetí pole 4 zrna, na čtvrtý pole potom 8 zrn, 32 a tak dále. No a to, že bude spokojen. No, ten vládce teda, jako říkal, ať mu to teda jako vyplatí tu odměnu, no jenom, že se zlou se potázal, že jo. Ono to tím postupným násobením tak narůstá, že kdyby si chtěl potom spočítat, kolik on vlastně těch zrn chtěl, tak by se musel zapsat, že by si musel napsat 18 a za tu 18 18 0. Tolik zrn pšenice vlastně chtěl. To ti nic neřekne, takhle velký číslo, to je žádná představa. Tak pro představu, jo. Asi 25 zrn ti dá 1 gram, jo, té pšenice. Z toho se dá vysoudit, kolik zrn je zapotřebí do kilogramu, do tuny a tak dále. Já to zkrátím. Roční produkce pšenice je, teďka říkali, asi 700 milionů tun ročně, že se vypěstuje pšenice. Jo. Víš, kolik by mu musel dát? No, ne. 1000x víc, Davide, jo, řádově. To znamená, on chtěl tolik pšenice, kolik se při současné produkci by vypěstovalo za 1000 let. Podle mýho názoru tolik pšenice se ještě nikdy neurodilo, jo, v historii lista, protože předtím ty výnosy byly malý, že jo, a tak dále. No takže takhle, tak tohle je exponenciální růst, jo. Mm-hmm. Nepředstavitelně mám... rychle to potom narůstá. Nepředstavitelně. Já tady mám dotaz od Jury pod Miladatlonem, tady vidím. A ano. Jestli můžu pro Juru osvětlit, že nerozumí výroku. Máme problém, jehož řešení neznáme, ale přitom víme, že řešení existuje. Jak může dospět k závěru, že řešením problému existuje, když ho lidstvo nebo matematici dosud nevyřešili? No. Já si zase s dovolením pro ilustraci vypučím prvočísla, jo? Mhm. Už na to narazili, jsou to takové čísla, které nejdou rozložit na součin jiných čísel, kromě jedničky a toho čísla. Jo? Čili 4 není prvočíslo, 9 není prvočíslo, 16 není prvočíslo, ale prvočísla jsou 2, 3, 5, 7, 11, 13 a tak dále. No a existuje termín prvočíselný dvojčata. To jsou takový dvě prvočísla, které se lišejí o dvě. Třeba 3 a 5. Obě jsou to prvočísla a ten rozdíl je 2. Jo? Uh-huh. Nebo 5 a 7. To je další prvočíselný dvojče. Najdeš další prvočíselný dvojče, prosím tě, Davide? 11 a 13. Výborně. Jo, jasný. Mám jedničku? Ano, máš červenou tečku. Děkuji. A teď to jde dál a dál a zajímavý je, že tak jak jdou, jak si ty čísla, tak se zdá se, že těch dvojic prvočíselných, těch prvočíselných dvojčat je nekonečně mnoho, že nikde nekončí. Prosím, už Euklides věděl, že prvočísla nikde nekončí, jo? Za každým číslem je ještě nekonečně mnoho prvočísel, jo? To už on věděl. No ale my teďka máme problém sformulovaný, naprosto jasně. Existuje prvočíselných dvojčat konečně mnoho,
které někde končí a dál už žádný nejsou, anebo jich nekonečně mnoho. No a to bohužel řešení neznáme. To řešení jistě existuje, že jo? Buď je to tak, nebo tak. Z logiky věci nemůže být třetí odpověď. Buď je jich konečně mnoho, nebo je jich nekonečně mnoho. No, čili, jasně, že řešení existuje, je jasné, ale my bohužel nevíme, která z těch možností je správná. Že jo? A takových problémů je spousty v matice. Že jo? My se koukám, že se pomalinku chýlíme k té hodině, kdy nás Instagram vypne. My jsme si řekli, že se budeme povídat tak nějak hodinku, kdyby náhodou, tak potom, když tak bychom dali ještě, já vím, že ty si říkal, že nechceš už si povídat jednou, ale já si myslím, že třeba po čase, že by to nebylo špatný, protože možná tady vznikne nějaké debaty, třeba jak to ty jako posluchači vnímají a tak dále, ono většinou se to vždycky dívají lidi ze záznamu, ale taková ta jedna z posledních otázek, protože my jsme si tady vytipovali témat a to bychom tady seděli dalších pět nebo šest hodin. Já se zeptám, máš teďka ty něco na srdci, co bys si ještě chtěl říct? No, já se pořád tak okolikou vracím k tomu, co by bylo zapotřebí, aby ty děti věděli, že jo? Mm-hmm. Ano, to je v podstatě moje otázka. Kdyby ty jsi neměl, tak já bych se tě přesně na tohle to zeptal ještě jednou. Tak to je, povídej. Mluví se hodně o takzvané finanční gramotnosti, jo? Když si všímáš jako všech možných reklam, které jdou třeba pořád v televizi a tak dál, tak ti skoro vždycky řeknou, že můžeš mít tolik a tolik peněz a musíš splácet jenom tolik a tolik měsíčně. Že jo? Ale vůbec ti vlastně neřeknou, kolik celkově zaplatíš, že jo, a tak dál. Já si myslím, že tohle třeba povědomost o tady těch záležitostech, že by třeba měla opravdu patřit k základnímu vzdělání, jo, prostě ne ani středoškolskému, ale tomu na základní škole. Jo. Já si myslím, že děti, které trošičku jenom vládnou procentama, dokážou sníst, jestli dovolíš třeba takovýhle příklad. Jo. Představ si, ne, abys to někdy udělal, jo, ale že bys si vzal, dejme tomu, 500 000 půjčky. Jo. A dejme tomu, že je tam takzvaná roční úroková míra 5%. Mnohokrát jsem se setkal s tím, že lidi mají takovou představu, že když máš 500 000, tak si spočteš, že 10% z toho, tedy desetina, není 500 000, ale 50 000, že jo? Ano. No a věděj teda, že 5% je polovička z těch 10%, že jo? No takže těch 5% z toho 500 000 je 25 000. Uh-huh. A opravdu jsem se setkal s představou, že oni mají pocit, že ta roční úroková míra v procentech vyjadřuje vlastně, kolik procent, jak si přeplatíš. Jo? No a oni si řeknou, tak 500 000, že jo, tak 5% je 25 000, tak za těch 25 000, co jim vrátím, tak to mi stojí za to. A tu půjčku si vemu. Vůbec si třeba neuvědomí, že to, kolik zaplatí, nebo kolik celkově přeplatí vlastně tu půjčenou částku, závisí na tom, jak velká je splátka. Jo? Ještě chvilinku vydrž. Představ si, že třeba by si se zavázal, že budeš splácet 2 000 měsíčně. Jo? Mm-hmm. Aby to nebolelo, tak to jako člověk by udržel, dejme to. Kolik zaplatíš za rok, když 2 000 měsíčně? Tak za rok zaplatím krát 12, což je 24 000. Jasně. No a teď si to představ. Máš 500 000, oni ti to zúročej, za rok ti přibyde 5%, to je těch 25, takže máš 525 000. A ty během toho roku splatíš 24 000. Takže na konci roku budeš mít... Minus 1000. No, 501 000. Ano, 501 000. Takže si vlastně dal 24 000, ale dluh se, nebo částka se ti ještě
zvedat. Ne, to, ne. Ano. Samozřejmě tohle ti banka nedovolí, jo? Takovouhle splátku. A když budeš splácet hodně málo, třeba 3 nebo 4 tisíce, tak budeš splácet hrozně dlouho, protože většina ti padne na to, aby si, jak si pokryl ty úroky. Možná, jasně. A teoreticky, kdyby si splácel ročně 25 tisíc, přesně 25 tisíc, tak by si se neustále na konci každého roku vracel k tomu, že tam máš pořád ten dluh 500 tisíc, odplácíš a vůbec ti neubejváš. Čili když to budeš mít jenom trochu nižší, bude ti to ubývat a zaplatíš třeba 3x tolik, než jsi si vlastně půjčil. Jo? No a takovýhle záležitosti, že jo, a takovýhle příklady by měly přispět k tomu, že ty děti by třeba opravdu měly být trošičku ostražitý a nepadaly by potom z takových těch pastí dluhových a tak dále. Tohle je třeba jedna věc, kterou si myslím, že by bylo dobrý, aby věděli. Mm-hmm. Nebo dovolíš ještě jednu? Ještě ano, máme tak 2 minuty, bych odhadoval. Výborně, to stihnu. Často lidi nadávají třeba, že já nevím, se musí jezdit 50 v obci, jo, rychlostní. A zdá se jim to málo a tak dále. Velmi užitečný by bylo, kdyby si děti na základní škole spočítali takzvanou destrukční výšku. Co tím rozumím? Když narazíš nějakou rychlostí do nějaké překážky, pevný, tak je to podobný tomu, že by si spadl jakoby s tím autem z nějaký výšky takhle po čumáčku rovnou na zem. Jo? Prostě je to do pevný překážky. Ty rychlosti ti vlastně nic neřeknou. 30 kilometrů, 50, 70, 90, nedovedeš si představit ten náraz. Ale když se to přepočítá, tak, že ke každý té rychlosti si přiřadíš třeba výšku, z který by si musel skočit takhle dolů, aby si dopadl stejnou rychlostí, že jo, na tu zem, tak pak je to přesně, já jsem to nedávno počítal zrovna a můžeš si odhadnout. Když jedeš 30 a narazíš do pevné překážky, z jaký výšky by si musel skočit ze zhora? 3,5 metru. Je to víc než jedno patro. Kdyby si z prvního patra takhle skočil na zem, tak to je jako když narazíš 30, 50, když jedeš. No, to je potom, to bude exponent, to nebude, že lineárně, to bude narůstat. To bude kvadrát. Takže předpokládám, když tohle je 3,5, tak 7, 8. Takhle, 3,5 je to v metrech, jo? No. Tak je to, víš co, pojď to počítat na patra v paneláku, to bude jednodušší, ano. No tak, ta 30 to je něco přes 1 patro. Ano. 50, 3,5 patra. Hmm. 90. No tak to bude takový 10 pater. 11 pater. Mm-hmm. 90 to je to, jako kdyby skončil z 11 pater takhle rovnou dolů. A 130. No tak to už bude nějakých 23, 24 pater. Dál už to ani nemá cenu počítat, jenom pro ilustraci. 190 vypadá tak, že jako když skočíš z 50. pateru. To už ani, tak. To už ani, ale prosím tě, tohle ano. U děti, který vědějí, co je druhá mocnina od mocnina. Takovýhle užiteční znalosti by ve škole měly být. A mě ukazuje Instagram posledních 10 vteřin. Takže, dámy a pánové, to byl Jirka Cihlář, profesor matematiky na UEPu a můj tatínek. Děkuji.